Srdečně vás vítáme tady ve vysílání na Inovaci republiky. My putujeme po krajích a tentokrát jsme v Brně, nádherné město. Tady teďka jsme v prostorách s výhledem a jsem moc rád, že po delším čase se setkávám s panem profesorem Turánkem. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den vám i vašim divákům. My jsme byli teďka poslední dobou více v kontaktu mimo kamery než na kameře, ale rozhovory jsme u vás na vaší chalupě a moc za to děkuju. Za to setkání natočili v létě 2022. Kde shrnujeme tak nějak váš příběh, ale taky i názory na covidové období a vůbec situace ve společnosti. A plno věcí se pohnulo a my se tady v rámci té živé dokumentace věnujeme tomu covidu, mimo jiné. Jak vy to vnímáte, jaká data se objevují, že třeba ten Západ, ať už z pohledu médií nebo práva, když vemu třeba Spojené státy, jak se tam ty věci řeší, jak koukáte na tu situaci tady v české akademické, když bych zůstal nejdřív u té akademické roviny, jak koukáte na reflexi u nás? U nás jakoby se nic nedělo, jakoby žádný covid nebyl, takový ti protagonisté vakcinace, ti, co strašili nejvíc, jsou najednou potichu, neslyšte je, nevidíte je, zatímco v západní Evropě a v Americe se dějí docela převratné věci. Ve státě New York vyhráli lékaři a sestřičky soudní spor. Tam tenkrát je vlastně zbavili zaměstnání, že se nechtěli vakcinovat a teď ti museli nahradit ušlou mzdu a zpátky zaměstnání. Nový kandidát, jeden z kandidátů republikánských na prezidenta DeSantis, ten se jasně postavil proti vakcinaci na Floridě, běží soudní spory. Ukazuje se, že spousta těch predikovaných vedlejších účinků už nelze ututlat. Náhle umírají sportovci, teď zemřeli zase herci nějací. A dost často mladí lidé. Dost často mladí lidé, nám zemřeli tři diplomati, poměrně mezi 40 a 50 roky. A všechno náhle, bez vysvětlení. A já vždycky říkám, máte pravda kdekoliv, tak minimálně jako prostě by nemělo být zakázáno o tom hovořit a jakmile je aspoň procento podezření, že to je po vakcinaci, tak by se to zkrátka mělo řešit, když na to máme SÚKL a další. Je to zvláštní, že nikdy v minulosti něco takového nebylo, aby se takovýmto způsobem vlastně jakákoliv informace okamžitě stahovala a aby se takovýmto způsobem propagovala nějaká vakcína. Obzvláště proti chorobě, a teď si říkají, co chtějí, která nebyla nějak zvlášť smrtná v případě, že byla zahájena včas odpovídající léčba, což nebylo. Což... Na to poukazují odborníci, celá řada odborníků, ale nehodí se. Nehodí se, tady byla znásilněná věda, všechno, co platilo v imunologii doposud, najednou neplatilo, jen aby se mohlo prosadit vakcinování neotestovanýma vakcínama, které jsou v podstatě na začátku svého vývoje. Pořád jsou na začátku vývoje. Úplně nová technologie, je to nová nový technologie. Vývoj. Já o tom budu mluvit detailně o našich výsledcích v sobotu na konferenci. Ano, když jste to vzpomenul, tak dost intenzivně spolupracujeme s vámi a s dalšími odborníky konference tady v Brně v sobotu 27. května v odpoledních hodinách až do večera. Děkuji moc, že jste to vzpomněl. Možná se zeptám... Je to v Mendelově muzeu, a to je takové příznačné. Ano, přesně tak, díky. Zakladatel genetiky, genetické vakcíny, kam dovedli v podstatě naši ekonomiku a vůbec mezilidské vztahy. Jo? Tady to násilné prosazení naprosto zbytečné vakcinace. Zcela otevřeně se vší, jak si příčetnosti říkám, že ty vakcíny byly dobré vůbec pro nikoho. Ani pro ty starší pro ty seniory. Já jsem vakcinován nebyl, měl jsem údajně umřít podle pana ministra a neumřel jsem a neměl jsem žádné komplikace. A to jsem všude chodil, nějak jsem se neomezoval. Já se děkuju moc za vaše slova a já jsem si teďka vybavil situaci, kterou tady záměrně taky opakuji v rozhovorech a to je to, že Státní ústav pro kontrolu léčiv, ta zkrátka SÚKL, tak vlastně koncem léta, až po našem setkání, tak se objevilo jejich vlastně doporučení nepokračovat v očkování dětí. A já když si představím, že třeba vy jste ministr, nebo já jsem ministr a takovýhle papír by mi přišel na stůl,
tak mám velký vykřičník a řeknu si pozor, tak tady mám vlastně státem a občany placené experty a celý úřad, který dává a nedoporučuje očkování. A stejně minister rozhodl proti vůli tohohle úřadu a pokračovalo se v očkování. Jak vy koukáte na tuhle situaci? No to doporučuji neočkovat mladistvé, to není jenom od suklu, to je v jiných zemích, nebo ve většině zemí to doporučení bylo, že si pan minister jaksi osobuje právo postavit se i proti takovému rozhodnutí, to, ať si politicky zhodnotí ti, kteří tam dosadili. Nicméně očkovat děti byl naprostý nesmysl. Já jsem to říkal hned na počátku, někdy 2021, jsem říkal, že to je, kriminální čin. A na tom si stojím. Zase v tu sobotu o tom budu mluvit, o účinku těchto nanočástic na možný přechod přes placentální bariéru a tak dále. Problém, celý problém je, který ukazuje, že ve chvíli, kdy chcete mít společnost založený na vědě a pak tu vědu nerespektujete, tak se vám ty výsledky velmi brzy dostaví. A ten výsledek je bilionový dluh za ty 2 roky covidu a následné další ztráty, jako je miliarda měsíčně za naprosto nefunkční vakcíny, které Poláci odmítli a už se dál s Pfizerem nebaví. A my znovu platíme za vakcíny, které jsou nebezpečné a nefunkční. Ke mně se přes jednoho velice významného diváka, nebudu říkat jméno, dostala oficiální informace vlastně z ministerských kruhů, ministerstva zdravotnictví, že je tady vlastně ochota i odvaha i asi zřejmě nějaký další zájem, že v průběhu podzimu 2023 by se mělo vyočkovat 3 až 5 milionů vlastně proti covidu. Jak vy koukáte na tuhle situaci, že já jsem jako viděl ten e-mail na vlastní oči, že prostě jako ty poradci, vakcinologická společnost a zřejmě další, že se vlastně nestydí a nebojí v tomhle pokračovat dál? No co by se styděli? Oni to mají samozřejmě provizi a pokud dostanou před soudem, tak si pokoj nedají. Nevím, kdo se nechá vakcinovat znovu dalšíma dávkama, protože ochota jít na 3., 4. dávku tady není. Pan profesor generálno plukovník Primula na 4. už nešel, to řekl oficiálně, který to propagoval. Takže nevím, kdo by ochoten si nechat píchnout znovu tuto vakcinu, nebo nás se budou donucovat, že nás se budou zaměstnání, nebo jak si to představují. WHO připravuje nějaké pro vlády, ne doporučení, přímo příkaz o tom, jak se bude vakcinovat a jak vlastně se bude postupovat, aby ty lidé se donutili k tomu vakcinování. To je velmi, děkuju moc, že to zmiňujete, to WHO, i tam jsem chtěl mířit jeden dotaz a mimo jiné v sobotu v Brně se k tomu vyjádří i právníci a třeba pan doktor Vacek, odborník na to mezinárodní právo, že vlastně WHO chce na základě těch zkušeností z posledních 3 let centralizovat to moc a jednotlivé státy v podstatě můžou odevzdat svoji kompetenci za řízení pandemii. Tak jak je váš názor, kdybychom to měli ještě rozvést? No pokud to poslanci a senátoři dopustí, tak ať se zbalí a jdou teď pryč. Protože to zase, to je naprosto bezprecedentní. Co předvedlo WHO v posledních letech kolem covidu, to je tristní a naprosto to snižuje důvěryhodnost tuto organizaci. Jo, už jenom jejich vyšetřování původu toho koronaviru v Číně a tak dále, to byly takový amatérský přístupy, že tomu člověk nemá co říct. Nemá, no, já kolikrát... Teď je to na poslancích, ať si lidé potom pamatují, co tito poslanci doporučují, ať je nevolí. Když se zvolí znova, tak budou mít to, co jim připraví. Děkuju moc. My se pokusíme i k tomu WHO odvysílat další části rozhovoru. Paní doktorka Hanka Zelená se k tomu vyjadřuje a uděláme k tomu i možná by to chtěl reakční právní video rozbor. Aby se právníci, aby občanům ukázali, co to vlastně všechno znamená, co se na ně chystá. To je možná výzva i pro další právníky, advokátní kanceláře, abyste se nám případně ozvali a rádi v tom spojíme síly. Když se zeptám ještě na ty data, my jsme na posledním setkání na Novotného lávce se třeba pan profesor Thon dotkl některých mezinárodních studií a vzbudilo to
obrovskou jakoby nevoli, obrovský jako tlak a agresivní tlak těch současných poradců, bývalých poradců, prostě začali psát posudky. Já už jsem nemohl mlčet, tak jsem tady k tomu něco řekl, ale o to nejde. A mě by zajímal váš názor na to, že i vy jste byl bohužel dehonestován, že jo, a spousta vašich kolegů, jak koukáte na současnou svobodu ve vědě a svobodu těch názorů, protože mainstream ten... No, my jsme o tom mluvili v pořadu, o čem se mlčí u pana Novotného. Mm-hmm. Tam jsem říkal, že svoboda ve vědě je iluzorní, protože každý vědec potřebuje k své práci, obzvláště experimentální obory, potřebuje poměrně náročnou přístrojovou techniku a spoustu peněz na chemikálie, na infrastrukturu, a ty peníze vám poskytuje stát. A ve chvíli, kdy stát je řízen tak, jak je řízen, tak vám ty peníze může sebrat. Nebo je nedostanete v těch grantových soutěžích, prostě vám je nedají a tím pádem skončí jako vědec. Takže o nějaké nezávislosti si můžeme nechat jen zdát. Hmm. Takže když někdo, jinými slovy, když někdo vystrkuje více růžky a má jiné názory, tak minimálně se to pak dostane podívejme se zpět. Kritizuje třeba vládu a tak dále, tak v tu chvíli se to někde objeví a říká, hele, to je tenhle, tak tomu asi peníze nedáme. Na začátek ty pandemie, těch vakcín, ve Španělsku nebo nějaké univerzitě ten vědec ukazoval, že našel v těch vakcinách ten grafen. Hmm. Univerzita ho ale vyhodila, distancovala se od něj, okamžitě se to celé uzavřelo. To stejné si máte v Japonsku, když tam umřeli ti dva vakcinovaní těsně po vakcíně, tak teprve potom se začala analyzovat, co v těch vakcinách je, a zase ticho po pišti za chvíli. Všechno, co se týkalo nebezpečných účinků těch vakcín, se eliminovalo. YouTube smazal cokoliv, co nebylo v souladu s tím narrativem, který se razil. Je to normální, je to otevřená demokratická společnost, kde je potřeba diskutovat, a obzvláště v oblastech, kdy se to týká celé populace, která má být v podstatě nuceně vakcinovaná. A týká se to hlavně zdraví, týká se to dětí? Ano, týká se to dětí. To je velký podraz, no. Týká se to nové generace. A nikoho to nezajímá. Nakoupí se vakcíny, místo aby každá šarže prošla testem kvality, zda tam je to, co to má být, a odpovídá to nějakému tomu prohlášení o shodě té vakcíny, tak se to vůbec nedělá. Zase o tom chci krátce mluvit na té konferenci. To je důležitý tohle. No. No, jak říkám, tady se kontrolují konzervy pro psy a tohle se nekontroluje. A kdo to má za úkol? A když se to pustíte otevřeně, tak si uděláte tolik nepřátel, kteří vás můžou, zase ta svoboda ve vědě, že? Tak vás můžou zlikvidovat tím, že utnou všechny zdroje financování vašeho výzkumu. A k tomu směřuje 33 let po revoluci. Já jsem to nezažil ani za komunismu, že by někdo vlastně cenzuroval nějaké výsledky vědecké. Jo? Tam bylo, když se podívám zpět k vakcínám, tak tam úsol tady byl proto, aby generoval bezpečné účinné vakcíny, které by zabránily epidemiím, které by mohly zdevastovat vlastně národní hospodářství a oslabit vlastně naše socialistické zřízení, že? Hmm. Takže tam nebyl primárním zájmem zisk, tam byl primárním zájmem opravdu zdraví toho. Těžko se to přirovnává, těžko se to poslouchá, ano, ale je to pravda. Ale je to tak. Teď máme 33 let budování demokracie, jo? Máme tady cenzuru a v rozhodujících funkcích máme slaboduché, neskušené lidi, politiky. Který bohužel lžete, řeknu. No, ale kteří lžou, nebo jsou natolik hloupí, že na to koukáte, tak to říkám rovnou těm lidem. Ministr financí neví, kolik nul má miliarda, jo? A tak dále. No, co si má myslet člověk, který trošku je při smyslech a má nějakou... Co si o to má myslet? Kam jsme se dostali? Chtěli jsme něco takového? Já jsem to rozhodně nechtěl, nečekal jsem, že když jsme byli na náměstí Svobody v Brně, že po 30 letech tady to budování po tom nové společnosti jsme tam, kde jsme byli. A možná v některých aspektech ještě jsme tom ještě hůř. Já jsem tu svobodu ve vědě taky rozebírám i s dalšími osobnostmi, s Tomášem Firstem jsme o tom dost detailně věnovali jeden pořad, to bych mimo jiné k tomu stavu vědy a jeho financování a celého toho nastavení, to bych rád někdy s vámi udělal samostatný pořad. To je na samostatný povídání. To je důležité téma i vlastně k jakýsi evoluci té záležitosti, protože osvobodit média a vědu
to je jednoznačně nám ukazují ty tři roky, že to je začátek vlastně té změny z mého pohledu. Ale když se ještě vrátím jako k té cenzuře ve vědě, tak ono to souvisí vlastně hodně i s těmi daty, protože teď se ukazují různé zahraniční studie, třeba z Japonska jsem něco zahlédl, z Austrálie, to pan profesor Tón taky zmiňoval, Británie nějaká data, jeho i česká data. Jak vy koukáte na to, co takhle postupně vyplouvá? Třeba, a když to vztáhnu konkrétně, bohužel mainstream nebo obecně většina občanů neví, že třeba to očkování dětí se prostě zkrátka zastavilo. Tady se zastavilo tak spontánně, protože tomu Češi už nevěří, tak tam ty děti tolik nedávají. Ale že by oficiálně vláda řekla očkování dětí, už ne, to neřekla. Že? Takže jak vy koukáte na ty data, které vyplouvají a no ty data, co nám říkají? Teď vyplouvají, oni už vyplouvali i na počátku ty vakcinační kampaně. Se ukazovalo, že to ale ty data byla potlačována, nebo se nedostali, nebo je nepřijali v těch redakcích, těch časopisů, protože je nesměli přijmout. Jo? To byly už první studie, ukazovaly statistiku neúčinnosti toho očkování. Minimálně do 50 let ty populace. Ukazovalo, že to není žádný přínos. No to se všechno negovalo. Kdo jenom trošku kriticky podíval na tu celou kampaň ty vakcíny, tak byl okamžitě dezinformátor. Já jsem byl zařazen na listinu dezinformátorů, někým nevím, kým to bylo, jak v 50. letech. Jo? Tam nějaký takovýhle svazák udělal seznamy nepohodlných lidí. Jo, tam byla nějaká přihlouplá firma, která se bojovala s dezinformacemi. Já jsem hrdý, že tam byl s profesorem Beranem. A přitom byl sama šířila dezinformace. No. Vy, Jarek Janošek a jeho video tady. No. Že? A nikdo se proti tomu nepostavil. Jenom se vytváří nějaké komise na potírání dezinformací, v podstatě komise na potírání jakýchkoliv jiných názorů. To mají těžký chlapy, to aby pozavírali sebe navzájem, no, se tam pomalu. No potom by mě pozavíral celý národ za chvíli. Protože já nevím, to jsou lidé neznali historických souvislostí, protože nikdy nelze umlčet tu pravdu. Upálili Husa, co z toho nakonec bylo. To no do dneška nevyřešený. Vlastně, ale obrovská legenda, že jo, a obrovské souvislosti nakonec i pro dnešek. Ukřižovali toho Žida, toho Krista, že? A co z toho bylo? Akorát naštvali Hospodina. A jeli všichni odsaď pěkně na 20 let, šli si zarele pryč. A tyhle pojedou taky, já si myslím. No, to máte pravdu, protože když se člověk podívá na tuhle globální situaci z hodně nadhledu a pojmenuje to, tak řekne za prvý, jmenuje se to čínská chřipka, protože podobně jako jiné nemoci, tak vznikla teda v Číně a jedno odkud a z čeho a jak, ale z Číny. Takže čínská chřipka. Takže první bych to přejmenoval. A pak ten nadhled je o tom, že takovýhle jako stupeň emocí a situace, to se fakt za těch 2000 let podle mě nestalo. Ne, to bylo hysterie, vyvolaná úplně hysterie. Jo, vůči neočkovaným, že ti jsou zodpovědní, to byl ten náš ministr, co je ve Finsku teďka, že? Že to je nemoc neočkovaných. Prostě vyvolat hysterii a nenávist vůči neočkovaným. Předtím to byla se hysterie a nenávist vůči těm, kteří odmítali tady přijímat ty prchlíky z celé Afriky. No teď se nenávist vůči všem, kteří nejsou fanatičtí rusofobové a to je pořád neustále dokola. Stejný kód takový, stejný když kód. Se zase člověk podívá a výsledkem je kód. Zhoršování naší ekonomické situace. Naprosto a mezi lidských vztahů a tak dále. Pane profesore, já jenom vidím, kolik za přátelství se rozpadlo jenom třeba tady kvůli tomu. Jo? Ano, máte pravdu. No. Moc děkuji za tenhle rozhovor, moc si toho vážím. Vybírám otázku, protože bych jich měl celou řadu, ale možná se zeptám právě na to ticho, jo? Protože když je někdo ticho a bojí se vlastně k tomu postavit jako chlap, jak si říká, když má chlap gule, že jo, tak by prostě aspoň něco řekli. Jo? Oni neřeknou nic, takže je vidět, že mají obrovský strach, to je jasný. Jo? A víme, že sledují tyhle videa, další videa. A jak vy to vidíte dál? Protože když je takovýhle ticho, tak většina lidí prostě věřím v tenhle národ, má kritické myšlení, ještě nějakým způsobem postupně potom začíná bilancovat ty tři roky. Jak to vidíte, vlastně pokračování ty reflexe, co se musí stát, aby vládní činitelé a poradci minimálně se pokusili diskutovat a ne cenzurovat? Já si myslím, že pokud tam budou tyto lidé, se žádné diskuze neotevře, protože všichni toho jsou namočení a to znamená, že pokud se to otevře toto téma, opravdu otevřeně, no tak může být, že budou postavit před soud. Takže teď jsou, že lidé často rychle zapomínají,
teď mají jiné starosti, ekonomické starosti, ale ve chvíli, kdy začínají dopadat, a už to dopadá, tady ty zdravotní problémy, tak asi tak úplně nezapomenou. Já tady nevidím žádnou snahu o to zhodnotit, opravdu zhodnotit ty úplně dva roky, najít ty chyby, které se staly a zjistit, jak to, že ty média se nechali takto zkorumpovat. Kdo ty média řídí? Jo? No kapitál, ne? A proč se neozvala akademie? A kdo řídí akademie? Politiky? Kapitál. Kapitál, no. Akademie se v celé věci vůbec neozvala. Řídí věce, no. Kapitál. Vysoké školy vlastně, když to vezmu, tak jedinou zásadní věc udělal profesor Thon, ta studie Prosecco. A jinak akademie mlčí. Já dneska, když vidím láhev Prosecco, tak to pro mě má úplně jiný význam. Bych to trošku odlehčil. A přitom tady je tolik schopných lidí a tolik přístrojového vybavení, že šlo tyto věci opravdu prostudovat, najít to gro toho a říct ano, má to smysl, ne, nemá to smysl. Já vím, že to nemělo smysl. A mohli jsme být opravdu nejlepší v covidu na světě, protože byla strategie léčby, vy jste upozorňoval na rizika od samého začátku, byla tady studie, tvrdá data, statistici a matematici, který vlastně podobně jako jiní lidi šili roušky, tak oni začali počítat a nabízeli to státu. Takže ne, o to nebyl žádný zájem, a ten zájem byl úmyslný. Tady bylo potřeba prostě tuhle hru hrát s těmi, kteří ji připravili. Pane profesore, vy jste zmínil tu akci v Brně, teď v sobotu 27. května odpolední hodiny v augustiniánském opatství. Mají tyhle akce vůbec smysl? Teď se zeptám, jako protože tady jsme měli covidkony, měli jsme tady prostě Novotního lávky, bylo tady spousta dalších věcí v regionech, Zdravé fórum, jako těch platform občanských je opravdu velká spousta. Teď se ptám vlastně trošku i sám sebe, má to smysl? Já si myslím, že to má smysl, protože pokud bychom ten prostor vyklidili, tak zůstane ČT1, rozhlasu a tady těm různým deníkům N a Seznamům a prostě vyklíte prostor a oni můžou lhát zcela bez jakýchkoliv zábran. A spousta lidí už to začíná sledovat a proč se jich to dotýká? Je to jejich zdraví. Nikdo jim nepomůže. Tady, my jsme tady snažíme, nebo ty kolegové se snaží najít i postupy, jak zmírňovat nebo eliminovat ty post-covidový a post-vakcinační syndromy a to běží dneska v celém světě. Že jste o tom nemluvíte, to je druhá věc. Už je celá řada přístupů, jak eliminovat vlastně tady ty postzánětlivé stavy po vakcinaci, po tom covidu, ty dlouhodobé chronické záněty, které vedou právě k těm onemocněním srdce a nervového systému. Vyzdatová videa tady třeba s Janou Gandalovičou, s dalšími odborníky. Pane profesore, moc děkuju za vaše úsilí, za váš čas, za to, že vlastně po celou dobu ty covidové doby se nebojíte promlouvat, hovořit k věcem na nejrůznějších platformách. Díky moc za to, no. Díky. No, vy jste tady zmiňoval ty chlapi, že mají gule. Já si myslím, že chlapa tohle nedělá. Chlapa dělá především mužské srdce. Přesně tak, no. Děkuju. A i tady zrovna za kameru koukáme na symbol srdce. Nicméně, kromě toho poděkování, tak ještě řeknu, že se bavíme o tom, že kromě teďka sobotní akce, tak v té živé dokumentaci jednak budeme pokračovat dál. To můžu slíbit sám za sebe, co nám bude síla stačit a samozřejmě obrovská podpora diváků, ale že i na podzim další akce, která se teprve chystá, formuje. Takže tady ta brněnská akce je takový jenom zase, aby jsme neutichli, jo? Aby to ticho, pod kterým se skrývá příprava dalších svinstev, aby jsme byli slyšet, ale na ten podzim chceme udělat opravdu velkou mezinárodní konferenci, kam Česko-Slovensko zase, kam pozveme ještě i zahraniční odborníky z různých oblastí, jako z oblastí sportu a společenského života. Djokoviče pozvat, jsme tenisový národ, tak jestli máte někdo kontakt na Djokoviče. Na toho je kontakt, ten by tam měl nám poslat jako svůj příběh. Přijede, já si vzpomeňte, co s ním měli v té Austrálii, v těch Spojených státech. Ty nesmysly. A do dneška furt něco s ním. Protože on byl ikona, kdyby ji porazil, kdyby on přistoupil tu vakcinaci, tak by mohli mávat vítězně těma fanglema. A on prostě i když přišel o dva Grand Slamy pravděpodobně, tak se nechal zlomit. Proto ho oni nenávidí. A je víc takových osobností, ale tak se mi jako vybavil. Máme rádi sport, jsme tenisový národ mimo jiné a to by stálo za to udělat opravdu něco většího. Kdo má rád cyklistiku, tak se podívejte, jak dopadají cyklisté na těch Giro Italia, na Tour de France, na Nice,
Jo, tolik odstoupivších sportovců nikdy nebylo. Svět se mění, musíme hledat nové cesty, protože samozřejmě sledujeme i tu globální vizi, velký reset a všechny tyhle věci, disreakční videa tady, ale zároveň ty negativní věci nabízejí taky to hledat vlastně jiná východiska, zamýšlet se nad tím, jak média osvobodit, vědu osvobodit, jak ty věci dělat zkrátka jinak. No, sebe musím osvobodit, protože tam, přesně, kam nás stáhnou, já tam nechci. No, taky ne. Rozumím. A pokud se lidé nezačnou zabývat tímto, nezačnou si promýšlet, hledat si nové informace, tak tam takto jeho si nechají položit ten krk sami, dobrovolně. Vy jste teďka zničili vlastně odstranění hotovosti, že? To jsou takový nenápadný kručky. Oni zkouší, jak budete reagovat, jestli se postavíte nebo nepostavíte tomu. Teď poslední, co mě trošku tak zdvihlo, jak zase zkouší, jestli by vlastně nemohli odebrat volební právo seniorům. Jo? A jak to udělat, takovou sprostotu. No to snad ani není možné. To teď dezinformujete. Ne, to máte na Seznamu, to byl nějaký článek, takový nějakého mladého tulpase. Tak to je vlastně skoro dezinformační médium. No. Takže. Tam se mi líbil jeden z těch komentářů, protože já tam jsem navždy vyloučen z toho, abych mohl se účastnit diskuze, tak tam je napsal celkem velice trefně a velice výstižně, když si myslí, že seniori nejsou schopni posoudit politickou situaci a jít k volbám, protože podléhají něčemu, tak tam říkal, a co náš pan prezident, který prozřel až 28, jestli se nezvýší tu hranici na 30 let, kdy se může chodit k volbám. Teď se pouštíte na tenkej led, ale to není díky tenkej za let, to. Je... Já vím, a to je jasný. Tak jako vzhledem k polarizované společnosti to tenkej led je. No jestli tam chtěli, jestli se nechala celá společnost dotlačit do hry, že si buď budou volit mezi komunistickým podnikatelem nebo komunistickým rozvědčíkem, jo, a na to skočí a v tuhle hru hrají, jo, tak pak mají ty výsledky. No já prostě jsem... Manekina z Army Shopu tam nechtěl. To bych ještě jakoby, víte co, to bych ještě lidem odpustil a možná i pochopil tady v tom bláznivém světě. Ale to, že si pak ty lidi dají, jakoby schovávají za Václava Havla a prezentují, to je úplně zneužití úplně všeho a je to úplně totálně absurdní. Já jsem byl tak rád, že Michal Kocáb promluvil veřejně k té situaci před prezidentskou volbou. Hned jsem psal a volal a děkoval, že si člověk nepřipadá jak blázen a cítí to stejně, že jo? Může i on se to ozval konečně třeba. No. Díky moc za váš čas, díky moc za rozhovor. Za málo. Za vaši práci. Moc zdravíme z Brna, už jsme tady. A v sobotu 27. května augustiniánské opatství v centru Brna hned vedle pivovaru. Parkování zdarma v okolí, Šalina taky jezdí kousek. A vítáme všechny lidi z Čech, Moravy a Slezska. Pakliže se k vám informace dostává teď, tak máte možnost přijet a být osobně účastný na této konferenci. Je dobrovolné vstupné. Zároveň signál vysílání od té 15. hodiny najdete tady na Inovaci republiky, ale není to o této platformě, ten signál dáváme k dispozici všem dalším alternativním médiím. Díky moc, budeme rádi samozřejmě za i podporu šíření myšlenek, dat, informací, které směřují ke svobodné diskuzi v médiích, ve vědě. Já ještě zmíním a možná poprosím potom o reakci pana profesora, se ke mně dneska dostal reflex. No to je paráda. To mám pocit, že chodili na ty naše konference někteří redaktoři. Jo, oni těch pár měsíců už se jako otáčí a dělají, že nic se jich netýkalo. Pomalu budou otáčet, aby na ní nezůstal ten černý Petr v ruce. Ale on někomu, že ve hře černý Petr někomu musí zůstat v ruce. Máváme z Brna a díky moc za veškerou podporu a sdílení informací tady do éteru. Ta konference, která byla v sobotu, hlavně bychom chtěli osobně tam přivítat lékaře, vědce a odborníky v tom zdravotnictví. Ti jakoby lajci, ti se mohou dívat na ten stream toho celého, protože tam jde i o tu diskuzi po těch příspěvcích, abychom viděli nějaký širší poznání o pochopení té situace mezi odborníky. Děkuji moc za ten dovětek, loučíme se a těším se znova tady ve vysílání. Naschledanou. Naschledanou.